Zdravím vás u sledování dalšího videa z dílny študákov.cz. Dneska to bude o vyplnění daňového přiznání fyzických osob. Podíváme se na fiktivní příklad paní Ivany, která je zaměstnána a k tomu má ještě příjem z pronájmu bytu. Podíváme se na její povinnosti, co se týče evidování svých příjmů, co musí doložit a jak vyplnit přiznání. Takže pojďme se podívat na tuto situaci blíže. Takže naše paní Ivana je zaměstnanec v jedné firmě, má tedy příjem ze závislé činnosti podle paragrafu 6 zákona o daních z příjmu, ale vlastní také byt, který pronajímá, a má tedy ještě navíc příjem z pronájmu podle paragrafu 9 zákona o daních z příjmu. Díky tomu jí také vzniká povinnost podat daňové přiznání, protože zaměstnavatel za ní nemůže udělat roční zúčtování, když má příjem z pronájmu vyšší než 6 000 Kč za rok. Takovýto pronájem, kdy je byt majetkem fyzické osoby, není samostatně výdělečnou činností. Paní Ivana nepotřebuje živnostenské oprávnění. V opačném případě, pokud bychom pronajímali nějakou budovu, kterou máme v obchodním majetku, už by to byl příjem z pronájmu v rámci podnikání a zdaňovali bychom je jako příjem z podnikání dle paragrafu 7 zákona o daních z příjmu. Pojďme se ještě podívat trochu blíže na ty příjmy z pronájmu dle paragrafu 9. Jako u příjmu z podnikání si můžeme také u příjmu z nájmu zvolit, jak budeme uplatňovat výdaje. Zda procentem z příjmu, anebo budeme evidovat skutečné výdaje. V případě, že se rozhodnete pro uplatňování skutečných výdajů, musíte je evidovat a archivovat. Jedná se o veškeré výdaje spojené s dosažením a udržením příjmu, jako jsou například náklady na vybavení nemovitosti nábytkem a spotřebiči, náklady na opravu a údržbu, daň z nemovitosti, pojištění nemovitosti, úroky z hypotéky na její pořízení, poplatky nebo odpisy. Pokud uplatňujete skutečné výdaje, můžete použít také paušální výdaj na auto a nemusíte ani platit silniční daň. Pokud byste ale to auto používali zároveň i pro podnikání, v tom případě už byste silniční daň zaplatit museli. Paušální výdaj činí 5000 Kč měsíčně, ale pokud to auto využíváte tedy i pro soukromé účely a nejenom záležitosti okolo pronájmu, což je pravděpodobné, tak si můžete uplatnit jenom 4000 Kč. Ale nezáleží, kolik kilometrů kvůli pronájmu najezdíte, stačí klidně jedna jízda v měsíci, třeba kvůli výběru nájemného nebo kontrole bytu nebo nákupu vybavení. Takže v podstatě si za rok můžete uplatnit až 12x 4 000 Kč, což je 48 000 Kč do výdajů. Pokud nemáte auto ani příliš mnoho výdajů okolo pronajímané nemovitosti, může pro vás být výhodnější uplatnit si výdaje procentem z příjmu. V takovém případě nemusíte evidovat výdaje, ale jenom příjmy. Výdaje se pak vypočítají jako 30% z příjmu z pronájmu. Nejvýše ale do výše 300 000 Kč, to znamená při příjmech nejvýše do 1 milionu. Z příjmu z pronájmu se neodvádí zdravotní ani sociální pojištění. Pokud by ale paní Ivana byla OBZP, což je osoba bez zdanitelných příjmů, to znamená nebyla by zaměstnaná, nestudovala, nepobírala důchod nebo rodičovský příspěvek, nebo prostě když by za ní stát neplatil pojistné, tak by sociální pojištění platit nemusela, ale zdravotní pojištění ano. Musela by se nahlásit na pojišťovně jako OBZP a platit měsíčně pojistné ve výši 13,5% z minimální mzdy, což je pro rok 2019 1803 Kč. No a teď se pojďme podívat na ten náš konkrétní příklad. Takže paní Ivana je zaměstnaná, ale má ještě příjem z pronájmu bytu, takže si musí podat daňové přiznání. Od zaměstnavatele, případně zaměstnavatelů, kdyby jich měla více, si tedy vyžádá potvrzení o zdanitelných příjmech ze závislé činnosti. To je takováto sumarizace, kde jsou vyčísleny její příjmy ze zaměstnání, odvedené pojistné a zálohová daň. No a během roku si paní Ivana vedla tuto evidenci příjmů. Ve smlouvě o pronájmu s nájemníkem byla sjednána výše měsíčního nájmu 6 000 Kč plus záloha na služby ve výši 3 300 Kč měsíčně. Pro tuto celkovou částku 9 300 Kč si každý měsíc jezdila osobně svým autem. Hotovost byla předána oproti podpisu nájemníka, takže paní Ivana má zároveň podklad pro uplatnění paušálního výdaje na auto. Takže tedy je chronologicky všech 12 hotovostních plateb. Každá platba ale musí být rozdělena a vedena zvlášť jako nájem a zálohy na služby. To proto, že jen ten nájem je zdanitelným příjmem dle paragrafu 9. Ty služby jsou vlastně jen takový průtokáč. Jo? Paní Ivana je musí hradit
ale zároveň je naúčtuje tomu svému nájemníkovi, tedy panu Mrkvičkovi. Po roce proběhne vyúčtování a vzniklý přeplatek či nedoplatek si s nájemníkem opět srovná. Pokud by ty platby za energie nebyly vybírány zálohově, ale byly zahrnuty v tom měsíčním nájmu, zdaňovala by se celá částka. V tomto případě ale probíhá vyúčtování záloh, takže celkové příjmy paní Ivany z pronájmu za rok 2018 byly 72 000 korun. No a můžeme v podstatě přejít k vyplnění daňového přiznání. Jdeme na stránky daneelektronicky.cz, klikneme na elektronická podání pro finanční správu, elektronické formuláře, daň z příjmu fyzických osob. Tak a tady se budeme proklikávat jednotlivými částmi přiznání. Začneme záhlavím, kde vyplníme údaje příslušného finančního úřadu. Naše paní Ivana je z Brna, takže Jihomoravský kraj, Brno. Vybereme příslušnou část Brna. Daňové identifikační číslo paní Ivana nemá, není OSVČ, takže vyplňuje jen své rodné číslo. Tak, to je tady vše, přejdeme na další část. A tady vyplní své osobní údaje, takže jméno, příjmení, rodné příjmení, státní příslušnost, no, adresu. A aspoň mobil nebo e-mail. Tak, v druhém oddíle máme jednotlivé druhy příjmu. Tato část je paragraf 6, zdanitelné příjmy ze závislé činnosti. To se paní Ivany týká, protože je zaměstnanec a má příjmy dle paragrafu 6. To zadáváme pomocí této výpočtové tabulky. Nyní potřebujeme to potvrzení o zdanitelných příjmech od zaměstnavatele paní Ivany a přepíšeme sem potřebné údaje. Tak, do prvního sloupce úhrn příjmu ze závislé činnosti. To vidíme tady v řádku 1. 296 308 korun. Tak. Dále úhrn povinného pojistného podle paragrafu 6 odstavec 12, to máme tady v řádku 6. 100 746 korun. No a tady sražená záloha na daň v úhrnné výši, tu máme tady v řádku 12. 34 755 korun. Tak, to bychom měli. Můžeme dát zpět a uvidíme, že se nám dle těchto údajů předvyplnily další řádky přiznání. Základ daně dle paragrafu 6, což je vlastně suma příjmu a pojistného. Tak, to bychom měli to zaměstnání. Teď pojďme na ten pronájem. Tady by byly příjmy z podnikání dle paragrafu 7, které ale nemáme. Tady příjmy z kapitálového majetku dle paragrafu 8, které taky nemáme. A tady máme ty naše příjmy dle paragrafu 9. Příjmy z pronájmu podle paragrafu 9 uvádíme v příloze číslo 2. Můžeme se tam prokliknout tímto tlačítkem. Tak. Sem vyplníme příjmy dle paragrafu 9, což je těch 72 000 korun z té její evidence. No a taky sem do příjmu z nájmu nemovitých věcí. Tak a teď se tedy rozhodneme, jaké výdaje budeme uplatňovat. Pokud zaškrtneme výdaje procentem z příjmu, tak se nám tady automaticky vypočte 30%, což je 21 600 korun. To znamená, že bychom museli zdanit tento rozdíl ve výši 50 400 korun. No ale my víme, že paní Ivana sice nemá žádné skutečné výdaje, ale může si uplatnit paušál na auto ve výši 48 000 korun. Tedy 4 000 za každý měsíc, kdy měla nějakou schůzku s nájemníkem a převzala tu platbu nájemného. Čili pro paní Ivanu je výhodnější, uplatnili si skutečné výdaje místo procenta z příjmu, protože takto ke zdanění zbyde jenom 24 000 korun. No, to je vlastně vše, co tady uvádíme, takže pomocí tlačítka zpět se můžeme přesunout zpátky do přiznání. A zadané údaje se nám tady přenesly a vzhledem k tomu, že už nemáme žádné další příjmy podle paragrafu 7, 8 nebo 10, tak tady máme výsledný základ daně, který je vlastně součtem těch jednotlivých základů daně ze zaměstnání a z pronájmu. Přepneme se na oddíl 3. Tady by si paní Ivana mohla ještě snížit základ daně o některou z těchto položek.
poskytnuté dary, stavební spoření, úroky z hypotečního úvěru na bydlení, soukromé životní pojištění či penzijní připojištění a tak podobně. Ale uvidíme ještě, jak nám vyjde daň. Možná nebude ani třeba si tyto položky uplatňovat. No a tady dole už vidíme vypočtenou daň. Základ daně se zaokrouhlil na stovky dolů, což je 421 tisíc. Daň činí 15% z této částky a to je 63 150 korun. V dalším oddíle by se ještě řešila solidární daň nebo ztráta, což se nás nyní netýká, takže můžeme přejít na oddíl slev na dani. Týká se jí základní sleva na poplatníka v roční výši 24 840 korun. No a tím se její daň sníží na 38 310 korun. Tak, oddíl 6 se nás netýká. A proč? No, protože nepodáváme dodatečné přiznání. Takže jdeme na oddíl 7. A tady se nám promítnou ty sražené zálohy na daň ze zaměstnání, které jsme tam uváděli z toho potvrzení o zdanitelných příjmech. Takže výsledná daň je jenom 3555 korun. Nyní paní Ivana ještě může zvážit, jestli má nějakou možnost uplatnit si některou z těch odčitatelných položek, třeba to životní pojištění, které by tuto daň mohlo snížit. Ale upozorňuji, že pokud by porušila podmínky uplatnění této slevy, například, že by se rozhodla předčasně ukončit smlouvu o tom životním pojištění, musela by všechny odpočty, které si uplatnila v předchozích 10 letech, zpětně dodaňovat, což se může dost prodražit. Takže je to opravdu na zvážení. No ale řekněme, že paní Ivana se rozhodne uplatnit si tamto životní pojištění ve výši 12 000 korun. Maximálně si zde můžete uplatnit 24 000 korun. Tuto částku zjistíte z potvrzení pojišťovny o zaplaceném pojistném na soukromé životní pojištění, které byste měli obdržet z kraje roku od pojišťovny. Případně si ho vyžádat, protože tuto písemnost musíte přiložit k vašemu přiznání pro finanční úřad. To potvrzení může vypadat nějak takto. Je zde uvedena smlouva a výše uplatnitelné částky. Takže se přesuneme opět k oddílu 3, kde jsou ty nezdanitelné části a odčitatelné položky a do kolonky soukromé životní pojištění napíšeme těch 12 000 korun z potvrzení. Tak, základ daně se nám hned snížil a mrkneme se do oddílu 7, co nám to provedlo s výslednou daní. Měla by být nižší o 15% z těch 12 000 korun, což je 1800 korun, původní daň byla 3555 minus 1800, takže nová daň by měla být 1755 korun. Tak ano. Tak a pokud paní Ivana už nemá jiné možnosti optimalizace daní, tak bude muset uhradit částku 1755 korun. Teď ještě důležitá věc k těm přílohám. K daňovému přiznání musí paní Ivana přiložit to potvrzení o zdanitelných příjmech od svého zaměstnavatele. Také víme, že příjmy z nájmu se uvádí v předepsané příloze číslo 2 a kdykoliv si cokoliv chcete uplatnit pro snížení daně, musíte to podložit nějakým potvrzením. V tomto případě si paní Ivana uplatňuje životní pojištění, takže musí přiložit originál tohoto potvrzení od pojišťovny a pokud je to první rok, co si ho uplatňuje, tak i kopii smlouvy o životním pojištění. No a v dalších letech, pokud by si ho zase uplatňovala a byla to pořád ta stejná smlouva, tak už by stačilo přiložit jen to potvrzení. Takže když to spočítáme, paní Ivana bude přikládat celkem 3 přílohy, po případě 4. Vidíme, že příloha číslo 2 týkající se nájmu už tady je, pak musí přiložit potvrzení o zdanitelných příjmech. Máme jednoho zaměstnavatele, takže jedno potvrzení, jednička, jedna příloha. Můžete si ji tady nahrát, pokud byste tedy přiznání posílali elektronicky. Tak a ještě musíme přiložit to potvrzení od pojišťovny, protože si uplatňujeme ten odpočet. Takže jednička ještě tady. No a kdyby to byl teda ten první rok, co si ho uplatňujeme, tak bychom ještě museli přiložit smlouvu a ta už nemá vlastní kolonku, takže bychom ji šupli tady do další přílohy výše neuvedené. Čili paní Ivana by měla tedy 3 nebo 4 přílohy. Tak nakonec byste ještě mohli zkusit protokol chyb, jestli je všechno v pořádku. No, mě to tady hlásí rodné číslo, to je jasné, pro účely této ukázky jsem nějaké vymyslela. Takže pokud by tu byla nějaká chyba, stačí vlastně se na ní prokliknout a systém vás přenese přímo na toto místo chyby, kterou byste měli opravit. No, potom byste mohli přejít k odeslání písemnosti pomocí datové schránky, pokud ji máte,
ale takové menší fyzické osoby jako paní Ivana, která vlastně ani není OSVČ, datovku nemývají, takže se pojďme podívat, jak to naše přiznání vypadá pro tištěnou verzi. Dáme úplný opis k tisku bez barevného pozadí. Tak, zkontrolujeme hlavičku, jestli máme správně finančák a své údaje. No a tady máme tabulku té závislé činnosti, kde jsou všechny příjmy od zaměstnavatelů podle paragrafu 6. Tady se nám z přílohy číslo 2 přenesly ty příjmy z nájmu, takže celkový základ daně, součet, teď odpočty, to soukromé životní pojištění, které základ daně sníží o 12 000 korun, takže místo 421 054 máme základ daně jen 409 054. Což se jistě zaokrouhlí na stovky dolů, 409 tisíc. Teď se vypočte daň 15%, což je 61 350 korun. Pokračujeme dále, slevy na dani. Má nárok jenom na základní slevu na poplatníka, což je 24 840, takže daň se sníží na 36 510. No a nakonec víme, že na zálohách už prostřednictvím zaměstnavatele zaplatila v průběhu roku 34 755 korun, takže jí zbývá doplatit už jen 1755 korun. Následuje seznam příloh. Sem po vytištění švihne podpis, po případě i razítko a datum. Tato část se vyplňuje jenom v případě, že by vznikl přeplatek, a tedy nárok na vrácení tohoto přeplatku, pak by tu vyplnila svou banku, číslo účtu a znovu svůj podpis. Na to se často zapomíná. No a následují přílohy, jasně příloha číslo 2, která je součástí daňového přiznání, a ještě musíme dodat ty ostatní přílohy. Takže toto PDF-ko si dvakrát vytiskne, podepíše, nakopíruje ostatní přílohy, to potvrzení o zdanitelných příjmech a potvrzení a smlouvu od pojišťovny. Originály jdou na finančák, kopie je pro založení pro paní Ivanu. Přílohy se řadí tak, jak jsou uvedeny tady v tom seznamu. Dá je za to daňové přiznání, zcvakne celou kupku a pomaže s tím na finančák. Po případě pošle doporučeně poštou, ale jistější je samozřejmě si tam skočit osobně. Jednak vám rovnou řeknou, jestli máte něco blbě, a jednak vám tam bouchnou razítka. Kupku z originály vám čmajznou, kopii vám nechají a máte tak potvrzený podklad, že jste přiznání řádně podali. Přiznání je potřeba podat a zaplatit do konce března. Pro rok 2019 31.3. připadalo na neděli, takže termín je 1.4. Tolerované zpoždění je 5 dní. Pokud by paní Ivana měla daňového poradce, který by daňové přiznání posílal za ní, tak by do konce března musela na finanční úřad podat plnou moc, ve které je uvedeno, že daňové přiznání bude za ní podávat on, a ten termín podání samotného přiznání by se jí pak tímto posunul o 3 měsíce do konce června. Pokud nemáte nulovou daň, ale musíte doplácet, tak nezapomeňte na to, že je daň splatná společně s tím termínem podání daňového přiznání. Můžete ji zaplatit přímo na finančním úřadě, složenkou nebo bankovním převodem. U převodu dejte pozor na číslo účtu, kam to posíláte, protože každý kraj to má jinak. Takže v případě paní Ivany se jednalo o Brno, takže si najdu finančák Jihomoravského kraje. Předčíslí pro platbu daně z příjmu je 721. No a u převodu nezapomeňte na variabilní symbol, kterým je rodné číslo nebo IČO. No a konstantní symbol je 11.48 u bankovního převodu a 11.49 u platby složenkou. Platební údaje můžete zjistit také přímo na tom daňovém portálu, kde vyplňujete to přiznání. Tady. Tak, tímto pro paní Ivanu končí a vlastně to končí i pro nás. Určitě koukněte na web študákov.cz, kde najdete materiály k tomuto příkladu ke stažení a můžete si tedy sami v klidu tento případ projít. Pokud se vám video líbilo, budu ráda za like nebo odběr, případně můžete navštívit i sociální sítě Študáková, kde najdete i jiný obsah pro odlehčení. Děkuji vám za shlédnutí a budu se těšit u dalšího videa.